Pavel Vrba to po zápase v Olomouci řekl jasně, o titul už nehrajeme. Hraje Sparta o druhé místo, je to dostatečné lákadlo, motivace skončit na druhém místě a ne třeba na třetím? Tak pořád lepší než třetí, ale já se obávám, že to bude složitý to druhé místo v současné chvíli. Jo. A bude nesmírně důležité pro Spartany vyhrát pohár v tom finále se Slováckem na jeho hřišti? To bude dost zásadní. A bude to složitý? Bude. Slovácko nehraje špatně. Porazilo Spartu 4-0 ve svém domácím prostředí na podzim. Jasně, to je pravda. Ale teď zase to nebylo buchví, jaký ten výkon od Slovácka na Spartě naposledy. Ale Slovácko má výhodu domácího prostředí v tomhletom finále a bude to chtít využít, to je jasný. Mm-hmm. Jak si vysvětluješ, Davide, že se stane to, co se stalo? To znamená, že Sparta v zádech 5 výher v řadě a najednou sílí řeči o útoku na titul, o absolutní pohodě, herní dominanci a pak přijde zápas v Olomouci a po 11 minutách v něm prohráváš 0-2. Moc jednoduchá otázka, díky za ní. Tak hrál si fotbal, ne? Tak... No to jo, no, ne na takovýhle úrovni, ale každopádně myslím si, že to Spartu nepotkalo poprvé tady v té sezóně. I v těch minulejch se to taky stávalo. Šňůra, 4 super zápasů, píše se, říká se, Sparta už je zpátky, jde se na titul a pak přijde nějaký zakolísání, po něm další a zase ta špička trochu uteče. A pak zase maká, přibližuje se a zlomový moment a zase z toho boje trochu odpadne. Hmm. A tady v té sezóně se to stalo několikrát a vůbec jako nechápu, proč to bylo v Olomouci. Jestli to bylo absencí Hanska, to ne. Pavelky, taky ne. Na zápas se Slováckem tam jsem byl. Nic nenasvědčovalo tomu, že by o 3 dny později měla vypadat hra Sparty takhle, jak vypadala. Totálně jako bezkrevně, bez šťávy, bez zápalů. Bylo málo. Pavel Vrba, když nastupoval, tak vyhlašoval smělé cíle. Neschovával se, řekl, získáme titul, budeme hrát Ligu mistrů. Což se nestalo a nestane pravděpodobně. Měl by vyvodit i on osobní zodpovědnost za nesplnění těchto i sebou samým stanovených cílů? Já myslím, že dneska v Česku asi se žádný trenér sám od sebe neodvolá, to se asi shodneme. Za prvé tam bereš nějaký lové, za druhé seš jakoby hodně vidět a každý mu dělá mediální humbuk v tomhle našem českém fotbale určitě radost. Myslím si, že to sám neudělá. Hlavně nepředbíhejme, protože Sparta, jestli udělá pohár, tak si myslím, že ve finále se ta sezona může v uvozovkách hodnotit dobře. A na druhou stranu, co měl říkat před sezónou? Je to trenér Sparty, takže takhle to bude. Ale ke Spartě, mě osobně, už jsem to tady řekl a souhlasím suprově s Davidem, jak to vlastně naznačil obyčejným českým fanouškům, kteří se na nás dívají, je tam moc těch výkyvů, to souhlasím jednoznačně, a strašně málo těch lídrů. Za mě prostě málo lídrů, kteří to vezmou na sebe. Já jsem třeba zastáncem Božka Ročkala, já ho jako fotbalistu strašně uznávám a byl bych rád, kdyby ve Spartě pokračoval, i když vím, že si teďka udělám hodně nepřátel, ale může si kolem sebe přece vytvořit takovou tu běhací osadu. Tak jako to máš ty. Jo, jako to mám já třeba teďka ve Vilemovicích nebo Pavel Horvát vlastně v Plzni. A já si myslím, že on pořád ještě v české lize může svou kvalitou ty manšafty porážet, ale já jsem se na tu Olomouc díval. Olomouc klobouk dolů, jak byla perfektně připravená. To tady vůbec nezmiňujeme. My teda kritizujeme Spartu, ale Olomouc hrála fantasticky. Výborně, chtěli víc, diváci přišli. Peťa Uličné to vyhecoval určitě na hlavní tribuně. A přišlo mně, že tam prostě nejsou ti kluci, kteří by to dokázali otočit. Mně to přišlo, jak kdyby dostali ten gól. Na druhou stranu ti dají gól na standardní situace. Tyvo, tak to snad vím, ne? Že tam mám Hubníka s tím, ne? S Benešem. Tak je to samozřejmě jakoby jedna z věcí, kde to taky smrdělo. A tam mě to trošku přišlo neskušenost. Ale prostě chybí mě ty lídři. A já se bojím, že je zatím nemají ani jako v těch zraněných, v těch náhradníkách. A tohle by trošku měli řešit. Nemůžeme to přece chtít po Adamovi Hloškovi. Dobře, už možná dneska trošku, jo, ale furt má 19. A za druhý jako lídr, který se mě tam zdá, je Laďa Krejčí, jakoby mladší. A ten byl dobře pokrytý na stoperu, konkrétně tady v tom zápase Olom. A měl to strašně těžký, aby to jakoby zvedl. A najednou tam byla taková, jako mě to přišla mezera, která to neuměla v záloze jakoby zvednout. Nevím, jestli Venca se mnou souhlasí, ale těch lídrů je tam prostě strašně málo. A nebo možná tam ani tyhle dva nejsou úplně ty top lídři. Vašku. Jo, víceméně s tebou výjimečně souhlasím. To tady není normální, dneska... tohle spojuje Prahu a Brno. Tohle spojuje Prahu a Brno. Ty dneska mluvíš prostě to je hrozný. Kam jsme se to dostali? To je nádherný dneska. Ale vrátím se, promiň, řekl to dobře, tu standardku, jako musím říct, že to jsem byl hodně naštvaný. Z čeho jsme dostali góla? To bylo po rohu, tuším. Jako, to je strašidelný. Jako, když se na to podíváte, teďka to tady nebylo. Ty kluci nejdou ani po balonu, ani nehlídají hráče.
to též golman. Ten tam jenom kouká, co se bude dít, a bylo to někde na malým vápně. Hmm. Jako, si to pustit klidně, ty dva góly, co dostal. Ale já to ještě beru, promiň, že ti skočím, když máš Beneše a no, Hudníka. Jasně, ale... Tyhle dva snad mám na krku, ne, hozený. Ale nebo je nějak se, prostě víc bráním, ne? Jako to jsou pořád řeči, jako řeči o tom, kdo, jak je to dneska rychlejší a tak dále. To jsou všechno jen řeči, keci. Jako když tam budou dva pořádní stopeři, tak to tam urvou a takovýhle gol v životě nemůžeš dostat. Nikdy v životě. Mužstvo na téhle úrovni takovýhle gol nesmí dostat. Tečka. Hotovo. Jestli tam stačí postavit Jirku Novotnýho s repou. Jako i teď, jo? I teď, jo. A já ti garantuju, že tenhle gol by nepadl. No. Miloš, ještě k Petrovi. Já bych jenom vzpůvkal, že jsme začali u trenéra. Jo. Ano. A já si myslím, že jakýkoliv trenér, který jde do Sparty, tak neuspokojí ani vedení klubu, ani fandy, když řekne, že chce hezký šestý místo. Prostě typ klubu Sparty Praha musí trenéry s ambicí hrajeme o titul. Takže tady, i kdyby lhal, tak to prostě tak je. Tak to prostě ale musel z druhé strany si nemyslím, že Pavel Vrba je typ, který by to vzal na sebe. Že by to přiznal. Že tam ta osobní odpovědnost prostě je a že se to nesplnilo. Nemyslím si, že on na to má, teď to řeknu natvrdo, že na to má koule. Ty jsi furt o těch koulí dneska hodně. Já jsem dneska. No, ale zase Petr nejčastější jeho slovo je love. Všim jsi? No. Tak love je love. Třikrát to vypálil. No? Je to frekventovaný výraz. Trošičku vám tady závidíme, že berete víc. Kdo jako? Vy Češi. Vy Češi. Oproti nám na Moravě, a co mají říkat třeba v Ostravě? Tam je to úplně v prdeli. Tam třeba nemůžeš, tam neví, co je 5 litr. Ne, neví. Jako podle mě hláška vy Češi je tím jako vítězná dneska. Je to rasistický. Ne. Je to v pořádku? No, čeká, Davide, podle tebe Spartu hře s kádrem? A kdo si myslí, že odejde z těch tak jako Hložek, to je otázní? Asi jo, že jo? No, určitě. Dál, Nica? Ten nedostává šanci, tak ten asi je další na seznamu. Co Ladislav Krejčí mladší třeba? Nemá za mě úplně jako ideální jaro, takže myslím si, že o něj nebude třeba úplně takovej zájem, jaký byl po podzimu, takže toho asi zvládnou udržet. Hansko? No, ten se mi jako hodně líbí, ale zase jako otázka, no. Slyšel jsem, že tam jsou nějaký námluvy s West Hamem. No. Jestli by na to měl, možná jo. Stopeři West Hamu jsou takový jako hodně oldschoolový a David Hansko by tam přinesl takový svěží vítr. A námluvy s West Hamem budou už vždycky nebezpečný prostor. Je to tak. Adam Karabec trochu jako ustal, takže nemyslím si, jako, že by se měl konat nějaký výprodej, ale odchod Adama Hloška, tak to bude jako strašná rána. Není tam hráč, který by ho asi dokázal nahradit a Sparta bude muset jako hodně razantně investovat. Mohl by to být třeba ten Krištof Daněk? Jako v nějakém časovém horizontu? V horizontu možná jo. Hned určitě ne. Je to taky pořád mladý zobák. S ligou se seznamuje. Taky má pořád nějaký výkyvy a Sparta to na něm jednoznačně nemůže postavit. Ale jako být Spartou, tak určitě o něm uvažuju. No ale myslím si, že jako musí potom Tomáš Rosický, Daniel Křetinský vytáhnout Velký balík peněz. Kangu. Kanga, ať se vrátí. Asi zavřel dveře teď. To se rozvrtá trošku. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.